dámy a pánové, je vás zde u dalšího videa. Vítejme ve hře Echo the Dolphin a my pokračujeme v tomhle příběhu. Takže minule to na nás dělalo trošičku bu, že to bude jako vypadávat a doufám teda, že to v pohodě už. Tak, my máme tady trošičku nesvítivý kamínek. Okej. Okay. Aha. Chudá krystále, koukej. Dobře, my jsme teda první delfín, co jsme sebrali vlastně ty nový 4 nebo 5 těch krystalů, který nám dává sílu. A vlastně se blíží zlo. Blíží se zlo a náš krystal, který nás tady chránil, je momentálně slabý. Takže máme za úkol najít krystaly pro něj, aby se mu ta síla vlastně navrátila. Já si tak nějak pamatuju, kde jsou, jo. Tady. Jeden. No a pak přijde ta část, kdy už nejsou tak pěkný mapy. Ale zase je takový ten pěkný příběh, jo. Čup, tady máš jeden. Mi tady dá obruče. Jo, jsem to nechtěla přeto, ale on mi se jenom tak jako děkoval. Další je tady. Už tam plavou, tady jsou hodně dory. Jestli plavou, dorinky jedny. Jeden je tady, to si pamatuju. V tomhle brouzdališti. Hop. Jdeme zpátky, tady si to užívám, tady je to fakt pěkný. Hop. Krásný delfínek, mně se líbí tahle kamera, taková hezká pohyblivá, ale potom zase, když s někým člověk bojuje, tak to nejde, to je jako jenom teď, halo? Jak mě pozdravili, to jsou, ty vypadají hodně podobně jako já. Okej. Pojď se podívat, to je úplně takový světlonky krásně. Úplně jako. Tady to chrání. Škoda, že je tady těch delfínků málo. Počkejte, neviděla jsem tady krystal. Viděla jsem ho. Krystalky nevím, kde jsou, jo, to si nepamatuju, ale vím, že tohle bylo fakt moje úplně nejvíc oblíbený kolo, že já jsem si tady hodně hrozně ráda hrála. Snědla jsem dory. Tady další. Já s nima asi ani jako nepotřebuji mluvit, oni mi dávají takový ty nápovědy. Co mám udělat? Když si to pamatuju, myslím, že není třeba. Tak, no já se radši nadechnu. Tak a jdeme do... Jo? Oni můžou udělat tyhle zvuky pod vodou, to je zajímavý. Já jsem to vždycky jako malá chtěla taky dělat. Ups. Tohle už ne. No. Máme další krystálek. A jeden je, myslím, dole. A potom si nepamatuju, kde jestli ještě nějaký bude. Šup. Tak schválně, jo. Hm? Okej, nebo já to zvládnu. Další je tady takhle dole. Dáme si zase jinou kameru. A tady to mi dělalo někdy problém. Že tady musím vlastně strčit ten kámen. A on neposlouchal. Vždycky si šel potom jako kam nějak chce. Ano, přesně takhle. Pojď, mi čudo. Hop, hop. No, a tady je to nejhorší část. Pojď, ne, nejdeš zpátky. On se prostě, on má tendenci se vracet. Už tam skoro seš, hele. Už tam skoro budeš. Up, šup, hanem, to zvládneš. Tak, dobrý, to už dáme. Vlastně spadne do toho proudu tam. No, a proud není. Já se dostanu pro další krystálek.
Myslím, že tady už by nic nemělo být. Ups. Asi úplně jako ne. Kouknu se radši ještě. Tady už žádná díra není. Dobrý. Tak my se jdeme nadechnout. Jo, já vím, jako já vím. Šup. Já už vím, kde je ten poslední kámen. Teď jsem si vzpomněla. Ale někde tady by měl být ještě nějaký jeden malinký, který je, myslím, blízko budovy. Já fakt nevím. Jo, jo. Máme 4. Teď teda přeskočíme obruč. Pim. Obruč číslo 2. Kde je tady? Hop, skoro. Hele, jako bylo takový namále, to bylo takový trapný. A já teď nevidím... já teď nevidím nahoru. Hop. Jak to úplně slyším? Jo, to se musíme podívat, lidičky. To se musíme podívat. Mně se tady otevírají tyhle chrámy, kdyby někoho zajímalo, co je uvnitř. Tak my tam půjdeme. Ale teď nevím, jestli mám všechny obruče. Musím se s tím, že to nesvítí. Ne, myslím, že to zase svítí, až se na tady to podíváme. Tak. To je vlastně, aby jsme viděli to, co existuje nad vodou, jo? Oni to ty delfínci neznají. Že tady máme ptáčka. Tu máme takový to pěkný ještě. Tady máme motýlky. Jsem jako věděl, jak takový krásný motýlek vypadá, to je prosto milý. OK. Jdeme dál. Jdeme tady do tady toho velikánskýho. Tak. Tady netopír. A skály. Jak mu trošičku ty křídílka neseděj. Hop, nadechnout. A jdeme dál. Myslím, že ještě v tomhle jsme nebyli. To je asi bouřka, bych řekla, nebo mraky. Nějaké koupení, co tam není. Není tady nějaký krystálek? Já mám pocit, že tady měl být. Nebo měl být dole. A, je tady. Ha. Dobrý. Dobrý. No. Teď tady máme tohle. Tohle je taková budoucnost, která nás trošku čeká. Vypadá to nechutně. Budu to příšery. Že proto se já dal nebudu nějak úplně jako těšit. Jdeme se kouknout na tenhle. Jo, bude zase nějaký trošičku zmutovaný žralok. Žraloci jsou mutovaný už teď, ty vadě, děsivý to tvorové. Tak, tady mám, ježiša, já se na to tak netěším. Už se k tomu pomalu a jistě blížíme. To je na tom to nejhorší. Tak, poslední. Taková žížala. Všechno má takový ten stejný ocas, takový typ. Jsou ty mimozemšťani, fuj, hnusný. Tak, a jo, my jdeme. Už by nám to tady mělo svítit. Musíme vzít teda poslední. Jo. Musíme vzít poslední krystálek. Tak. Doufám, že... Hop, mega ultra velký skok. A máme to. Tak tohle ti dáme. Tohle potřebuješ. Tak a on je zpátky barevnej, krásně. Teď se bojím, co to udělá. Kdyby jsme měli mít správně ukázku, prosím, hro, neumírej. Já bych chtěla tu ukázku hodně moc. Echo restored the Guardian. But he was too late, for the foe started their descent.
determined to conquer Earth. By creating a temporal vortex, they opened a portal through time. And to prevail in the present, the foe would alter Earth's past. But as the foe traveled through time, Echo was caught in the wake of the vortex as well. Since the dawn of memory, Dolphin and human admired each other. But dolphins had long concealed the true extent of their sentience. Then 500 years ago, the moment arrived, and at last, they revealed themselves. A new civilization was born, with dolphin and human united. It was this epic moment of union that the foe sought to prevent. By entrancing the dolphins with irresistible power, the foe began to drain them of their most noble traits. Just then, Echo arrived. He saw that the foe had almost completed its sinister task. Stealing their intelligence, their ambition, their compassion, wisdom, and humility. Robbing dolphins of their future. With only moments to act, Echo turned to the ancient power of metamorphosis. And by taking the form of the foe, he set out to defend his own kind. Ok, lidi, takhle to bylo. Zlí to ufouni. Všechno nám ukradli. A my pokračujeme. The destruction of the foe ship scattered the globes throughout time. Desperate to save the precious gifts, Echo charged into the vortex after them. But with the past altered, history changed its course. Robbed of their traits, the dolphins became weak and gullible. They were enslaved and exploited. As Earth fell victim to mankind, whose weapons were his only legacy. Only a few dolphins survived in this altered, dying world, where man is but a distant memory. Okay. To je moc feels. Takže my jsme šli vlastně, jak to říct? Jak to říct, sakra, jak normálně, vlastně jak ten vortex, ta věc vysála vlastně delfínům těch krystálky, tak vlastně to měla být jejich inteligence, všechno možný. A my to jdeme teda zachránit, oni změnili naprosto všechno. Takže
proto vlastně ta hra se jmenuje tak, jak se jmenuje. Tady máme mít taky docela hezký, já nevím, tady ta mapa, ona vypadá ošklivě, ale je docela fajnová, koukneme se jenom zrychleně na ty delfíny. Takže oni ty delfíny, jenom pár delfínků přežilo, nejsou inteligentní, prostě vypadají úplně jinak. No. Jo, jo, oni mě nevěří, protože prostě jo, oni vypadají takhle, já vypadám prostě jako obyčejný delfín, který vypadal v té době, kde delfíni a lidi spolupracovali a byli spolu silní a tenhle to vlastně změnil. A lidi jsou vlastně jenom taková ta vzpomínka, nic. Takže my to půjdeme změnit. Tady ta část mapy se mi líbí, jo. Je pěkná, když jako někdo řekne fuj zeleno, nevidím nic, tak je fajn, je taková hodně hluboká, ale je fajn. Ok, dámy a pánové, tohle je pro dnešek všechno a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj.